Čau. Tak nakonec jsem stanoval s Markem. Mladí kluci ještě chtěli udělat pár mil na večer, takže ty potkáme až na obědě. A teď nás čeká asi 10mílový sestup dolů do údolí, kde si dáme oběd a pak zase půjdeme 10 mil do kopce. Tak na úplný dno tady toho údolí já klesám teďka a po obědě budu muset zase vystoupat na druhou stranu. A takový je dnešní plán, 10 mil dolů, 10 mil nahoru. Tak tohle to byl Belden Town, kde jsme se naobědvali a vyrážíme zpátky na trail. Teď to bude 12 mil do kopce a je asi 40 stupňů, vedro hrozný. Jinak včera tady byl asi nějaký festák, takže všude kolem jsou nějaký pankáči. Válej se tady po zemi a jsou tady spousta odpadku. Takže jsme rádi, že se vracíme zase zpátky do přírody, kde nebudou žádný lidi. Další lidi budou v Chesteru, což je za 2 dny město, kam se chystáme. Poslední vyhlídka na Belden Resort a na pankáče ve srandovních úborech. Je sranda, že se tam sešly 2 party lidí, špinavých lidí, a obě byly docela rozdílný. My tak vypadali jsme stejně, smrděli možná stejně, ale oni se cítili mnohem hůř po včerejšku. Je tady fakt asi 40 stupňů a myslím, že říkali nějakých 130 stupňů Fahrenheita, ale nevím, jestli to vychází. Jsme poměrně nízko, proto je takový vedro, asi 2000 stop, což je teďka největší klesání, nejníž co za poslední dobu bylo, proto je takový vedro. A teď budeme zase stoupat do 7000 a tam by mělo být mnohem líp. Tohle mi chybělo v poušti. Asi jsem se tady vykoupal s hadem. Zabral jsem mu místo. Hned se bude šlapat líp. Pustil mi boty. O hodně lepší. Asi jsem vymyslel způsob, jak zdolat tuhle horu. Cítím se těžší, ale už není takový vedro. Teď jsem potkal 2 hikery, kteří si dávali pauzu, šli těsně přede mnou. A potkali medvěda asi 1 míli zpátky, že byl u trailu, že na něj řvali a že zmizel do křoví. Já jsem nic neviděl, protože
hajku s hudbou, tak jsem ani nic neslyšel, ale vím, že jsem se dvakrát otáčel za sebe do křoví, že tam něco křupalo, ale nic jsem neviděl, takže zase jindy. Ale asi jsou tu všude. Včera, když jsem usínal, tak mi kolem stanu běhala liška. Byla to největší liška, co jsem kdy v životě viděl. Nějaká stříbrná liška a byla velká jako pes. Zprvu jsem myslel, že to je kojot, ale pak říkali kluci, že ji viděli taky a že to je liška. Tak to vypadá, že dneska to bude spaní s medvědem, protože jenom 1,5 míle odsud. To bude asi poprvé, co si pověsím jídlo na strom, aby mi nevlezl do stanu. Mám tam i hygienickou taštičku s pastou na zuby a podobně. Všechno, co voní. A pověsím to někam dál od stanu. Tak snad se vyspím. Se zítra.